Krásný čas přeju u srpnového novoluní. Potká nás 16. srpna a bude ve lvu. Můžeme tak tvořit, rozhazovat sítě, ještě využít to, co se v nás tak jako probudilo. A můžeme o sobě dávat vědět a pozorovat, co nás bytostně láká, abychom byli tvůrci nebo spolutvůrci toho, co potřebujeme. Revoluční myšlenky mohou mít nyní dobrý základ, jen musíme udělat nějaký první krůček, otestovat je, zkusit, jestli je to ono, ochutnat je. Pokud se chytíme ve zdánlivě zmrzlé krajině, najdeme svoji kytičku a pak to bude krok správným směrem. Můžeme nyní počítat s podporou osudu i druhých lidí, můžeme i potkat nyní něco nebo někoho nám podobného, a jen to má malou nevýhodu, že kdo je přezapálený příliš, může nyní působit povýšeně a arrogantně. Takže možná trošku by to chtělo toho lva v sobě skrotit, ale uvidíte, jak zrovna třeba vám přijde. Tady se píše, neřešte to, oheň se za chvíli zase zmírní, intenzita nadšení může být velká, tak i my sami musíme zároveň umět posoudit, jestli už místo zapálení spíše nehoříme. No, zajímavé, navíc tady s tím náhledovým obrázkem, s těmi balíky. Z opačného směru nám může velké nepohodlí činit tedy situace, ve kterých ať se děje cokoliv, upřímně pak na vině může být nějaká forma nevěry vůči sobě samým, tedy tam, kde jdete strašně moc proti sobě, kde to prostě nejste vy, ale pořád jdete hlavou proti zdi, tak tam to v tom lvu bývá teda hodně nepříjemné. A buď si hodně škodíme, nebo je nám vyloženě mizerně, anebo máme pocit, že se nám nic nedaří. Takže je tady spojení toho, co potřebujeme, co chceme, a trošku odvahy. Tak ať se vám daří.